smradí, si film. Ne. A kdyby hrát takovou píčovinu. A tak mi prohne? To jsem fakt. Ne, zase bude nabarvené barvou. Tak jo. Ale už jsem, tak to jako není fér. Tak se obávám ještě trochu víc. Kde nechceš být? Hej, jednou jde tam třeba, já chci být Steven Seagal, chápu, s tím co pán nehru. Jo, ne. Tohle, Jo. to jsem já. Ale tak změníme. Tak jo. Tak dobře, no. Já budu teď teploš. Tak já budu teď ten takové Tak jdeš na... A půl času to víc, ne? je, sorry. To jsem trochu nechtěla. Jo, hrajeme proti sobě, aha. Pojď. Juhu. A umíš, počkej. Ježiš. Na ústu taky prediktivovat. Jedna. Tyž, kreten, Víš, počkej, víš, na co jsem přišel, že když tě kopnu dolů, tak odlítneš. kam? Do hlavy, tak odlítneš. Já se ani zničil ten balón, nic jsem neudělal. No. Já mám trochu odkop. No, tak já jsem šel schody přes teď se děje. Ne, zase. Odkopni to. Tak to děje. Počkej, to ježiš. Čurák radíme. Hokej už jde. Tak hokeju. Tomu urazíš hlavu rovnou, jako. Nahrávka, střílí. Já nechci jít barvu na hlavě. Počkej. Nebude Tady tohle, jo. při zápase? Ne. Počkej, povolí, kurva. Ne. Tak, tenko prohle první dostanu facku, ten byl prohle. Ty kokot. Ne, to neplatí. On podvádí. Ale divuku, že se blíží. Ne, ty mě ještě porazí, já už to vidím. Jo. Já se těším. Ona znamená ruku zase. No, počítá se to. Já jsem lempu, tak to se taky počítá. Radši tu barvu. Jo? Tak počkej, já to trochu zvětším. Jo, ale jen trochu, neboj. Začni větší tam celý kameru. Kameru. Jo! Veď to celý. A co chceš jako? Jenom něco prostě si vyber, jenom něco prostě, nebudu barvit celý. Však ne, to mě mrzlo. No tak to stačí. Tak co chceš nabarvit? To jsem. Jenom takové, trošičku. Průhledko, nebo jenom teď, prostě jenom teď tak, jenom to udělám. Tak jo. Tam nic není. To není vidět vůbec. To nic nemáš. Dělá ještě. On je černý. No to si na tvoje černý. No, zjistí, že má, jak se podívej. Ukáž? Kokos. Vidím. Tady to máš. To je na druhé straně, no. Ne, tady tak kryté, debíle. Někdo na bek, ukáž? O, to by achové. Jdem znova, jako zmenší, ty vole, to dostanu já to, ale já už mám obarvený. To nevadíš, no. Abych to netěkl, no. Pádem. Ty vole. Ale dík mě to nevadí, že by to byla jako zelená. Vadí. Ne, já jsem teď, ne. A do prohry potředí, tak mu nabarvím, tak mu na facku, jo? A co když nabarvím po druhý? Tak taky nabarvím zase ještě víc. Hej, já si srání, Nemám zkazat, jde to ale umít, že jo? Jo, jde to umít, ne, to můžeš klidně umít. No tak já si to, no zkusím se konečně to vidím, nebo jak sám bude. Teď ti dám facku, ale. Jo? Ne, žádný facky na barvení vlasů. Teďka ti to nedovolí, že se jako mistruje faul. Hej, když jim Vole, já bych se smál, vole. Kotele. Čuráku, 2, 3, vole, nedu. O jeden, vole. Pak ti naspíchám půlku hlavy ještě víc. Úplně
Ne, teda jako, ne. Teď si Já to to mi vyskočilo. Dej mi. Šup. Vlastně. Ty vole, já nechci prohrát. Vlastně. Už to bude vidět, ta Pepka je retardovaná trochu. Bude to vidět. Máš větší bránu? Jo, takže by to ještě dolítlo. Ty vole, 11 sekund, kámo. Jo, Prdele, ještě prohraju, vole, už tě ale zabiju, vole. Jak kdyby nevěděl, jestli tenkáme společné. Pardon, to není, no. Kde to má černou? Tady. Si ještě zabiju. No, abych se nachystat ten tady, vole. Tiri. No, stačí, to znamená. Tak, to je moc, aha. Tak, Ale trošičku zase, no. neboj, vole, čukčumatova, jak se dívejte, jak to mám já. On tady bude Tak teď to trochu afinu. Afinu. Dělej. Žádný. Dej tak to dej, dej tak to Hlavně dej. ne hadry, vole. Neboj, vole. No, stačí. Yes, pardon. Čukčumačer, dívejte se na to. Já to nevidím, ty vole. Já se sám, mám krásný blondětý vlasy, ty vole. To třeba nebude jenom glavně, pojď. No tak ty vole, tak jako, co s tím mám udělat? Pojď se nechtějíš, jak vykáhat, Ne, až prohraju jedno. to bude celý, ne, já už nechci hrát. No já už nehraju, jo, už jsem vůbec spadl, ty vole. To nespíš. Hej, kámo, to tuží? No, tak jel. Čuma to mám já. To je kokot. To je konec, jo. Takže já zatím, ahoj. Ne. Proč ne? Já už nechci prohrát. Takže se s vámi loučíme, jo. A já, debil. Dar.